Čau, já jsem Enzo a vítám vás u dalšího vlogu na mým IT. Hele ne, dělám si srandu. Toto video bude informační ohledně VIP lístků na CraftCon, který se bude konat v blízké době někdy, nebo prostě až se bude konat, tak prostě koupím VIP lístky, budu dělat reklamu, soutěž a budu to dělat vlastně jak Jirka Král, ale nebudu ho kopírovat, jasný, nebudu ho kopírovat. Udělám to jinak, úplně to dám jiný systém a to a prostě do popisku videa teda počkat, pokud se to podaří ta soutěž udělat, pokud ne, tak vám dám vědět, ale i když se to podaří, tak vám dám vědět, protože to je jasný, že jo. A wow, ještě mi spadne míček. Je hrozný. Jenom kdyby něco, product placement. Ne. Budu dělat tu soutěž tak, jak jsem řekl, o ty VIP lístky v blízké době, až bude ten CraftCon. A potom vám dám ještě vědět, jak to udělat, nebo prostě jak jsem to udělal, nebo jestli se to vůbec podařilo, nebo takový. Do popisku videa dám zase, jakože to moje, co teď dělám. A nevím, po prázdninách teďkom bych už měl mít harddisk do počítače. Myslím, že jsem to v nějakém videu říkal, že mám spálený harddisk v počítaču. Ale snad to bude dobrý. Po prázdninách už by to mělo být, doufám teda. Pokud ne, tak se nic nedá dělat, jo, ale jako sorry, ale po prázdninách už by to mělo být. Budu si kupovat 3000 GB, takže 3 tera za nějakých 5500 a potom si budu kupovat ještě caseku, jako bednu na počítač a asi záložní zdroj, protože ten zdroj, co mám teďkom, tak má, nevím, hodně voltů. Hodně vatů nebo voltů, já teď nevím. A pořád mám pocit, že jsem něco neřekl. Co jsem chtěl. Jo, v příštím vlogu budu mít zase nějakého hosta. Jako nebude to youtuber, ale bude to prostě host. S kterým si budu prostě povídat a natáčet ten vlog taky. A budeme se bavit i o hrách a takový, jako možná on bude hrát na počítaču, já ho budu jenom tak natáčet. A potom z toho uděláme nějaký sestřih, možná to bude celý video bez střihů. Mám v plánu v blízké době, až budu mít ten harddisk tam vzadu, počítač mám, ale to neuvidíte. A kamera se mi nechce dávat dolů, je to těžký. Tak mám v plánu natočit Portál 1, Portál 2. Portál 1 si myslím, že oni jsou krátký, ty Portál 1, takže by měly být tak na 2-3 party, ale Portál 2 už musím natáčet aspoň tak na 11 nebo na 10 partů. A potom bych chtěl ještě natáčet, League of Legends, to nevím, ty kokos. Chtělo by se něco? Jo, zkusím to, pro vás to zkusím. A co jsem to chtěl? Jaj, vždycky nad něčem přemýšlím a potom to neudělám. Jo, World of Warcraft, co ještě natáčet. A potom mě dejte do komentářů dolů tam, mě dejte návrhy na nějaký hry, jakože co bych si měl zahrát a takový ty blbosti. Prostě mi pište návrhy, co bych měl dělat na channelu, co bych měl natáčet, jak to natáčet, jak zlepšit kvalitu
jak zlepšit tu kvalitu toho videí a tak dále, prostě jakože však víte, ne? A co ještě udělat? Toho hosta si pozvu asi někam ven a budeme natáčet venku, protože jak koukám, tak tady ta kvalita toho videa kvůli té růžové zdi je blbá. Jenom podotýkám, ta růžová zeď je kvůli tomu, protože tento pokoj byl dřív pokoj pro hosty a já jsem si ten pokoj vzal, protože to je snad asi největší pokoj tady v tom baráku. Bytě spíš. A budu si to přemalovávat na zelenou, takže Mente, můžeš přijít a brát si všechno domů. Jo. Ment všechno chce domů, to je hrozný. Mente, bohužel všechno nejde splnit. Ty kokos, ale pořád mám pocit, že jsem něco neřekl, ale vy mi možná poradíte, hele, co jsem chtěl říct? Tak vy nevíte. Sakra. Jo, ještě možná budu natáčet vlogy s kamošem přes Skype a takový, jakože budu natáčet vlastně jeho hlas a co si povídáme, protože se nemůžu vykecat z toho. Nic. Protože on bude mít docela hodně práce přijet sem, on bydlí ve Slatině a já bydlím v Praze. Kecám, nebydlím v Praze, bydlím v Brně. Když počkej, Slatina a Brno je 190 km, myslím. Ale stejně nebudu ho hnát sem tak rychle, prostě až bude mít čas, nebo bude mít chuť sem přijít a přijet a popovídat si se mnou, tak prostě přijede. Jo, a chtěl bych se domluvit nějak, já nevím, třeba s Gogem nebo s někým prostě, aby se mnou natočil aspoň jedno video, nebo aspoň 2, nebo aspoň 3, nebo aspoň 5. Kecám, to ne. Nebo prostě, aby se mnou v blízké době něco natočili, protože já potřebuju prostě nějaký ten nádech těch let's playerů a takový. A já si myslím, že Gogo je k tomu úplně jak stvořený. A jo, ještě. Jaj, to chci říct. A zapomenu to. Jej. Jo, až budu mít ten hard disk, tak ty videa nebudou takovýto, ale budou... Představte si toto video bez kostiček. Tady toto, co tady vidíte, takový ty kostičky a to. Jo? Tak to si představte bez těch kostiček, úplně čistý a to jako Full HD prostě. Protože mám kameru ještě ve Full HD, ale ta nemůžu zapnout, protože nemám baterku. Mám vbitou. Ano, to je šroubovák. Neptejte se mě, je to šroubovák. Ještě budu dělat fanpage. Budu si dělat na Real Geeku budu dělat svoje trička, možná a i z náramky. A pokud se to povede. A kvalitu videí určitě zlepším, takže se nebojte, že ty videa budou takovýto, jaký jsou, jo. A teďkom natáčím, hele, nesmějte se, ale natáčím teďkom telefonem nebo pro některý tabletem, říkejte si tomu, jak chcete, pro mě to je prostě telefon, ale je to prostě telefon a ne tablet, říkejte si tomu fakt, jak chcete, mi to je jedno. Já natáčím telefonem Samsung Galaxy Tab 3 a ta kvalita videí by měla být lepší, akorát v tom pokoju, jak je ta růžová, ne, to je fialová, sorry. No dole je fialová trošku a nahoře je to růžová. The face. Ne, já prostě neudělám Goga.
No, prostě takový menší souhrn. Udělám teď menší souhrn. Takže bude možná soutěž, pokud se podaří. Až budu mít hard disk, budu natáčet Portal 2, World of Warcraft a potom mě dáte ještě návrhy, co natáčet. A ještě, až budu mít ten hard disk, tak budu dělat vlastně ty videa ještě ve větší kvalitě. To je vše. Možná jsem na něco zapomněl, ale to je jedno. Vy zkuste si to přetočit, jestli jsem na něco nezapomněl, ale to je jedno. Takže, lajkujte, sdílejte, odebírejte, pište komentáře, budu jenom rád, pište tam mají návrhy a čau.